smrtnej neděli. Smrt jsme vám odnesli, nové léto donesli. Vynášení smrtky a přinášení létečka do dědiny patří k jedné z folklorních tradic, kdy se loučíme se zimou a vítáme jaro. Dětský národopisný soubor Pomněnka s vedoucí paní Zdenou Šlichtovou tuto tradici v Tvrdonicích udržují už několik let. Řekněme, že jsme ji před nějakýma 15-18 lety obnovili a snažili jsme se obnovit tradici vynášení smrtky, zimy, moreny z Tvrdonic sem ke Kyjovce. Co to znamená? No to znamená, myslím, že to je v celé Evropě stejné, že se chceme zbavit už té zimy a čekáme na to jaro, na to létečko nebo lítečko. A ta smrtka, ta nastrojená pana, dřevěná, slaměná, je symbolem té zimy odcházející, takže i my jsme si ji připravili a přinesli jsme ji dneska zahodit a vítáme tady to nové jaro a nový život a nové léto. Organizuje to dětský národopisný soubor Pomněnka, jak si jsme se toho ujali, protože jsme si mysleli, že nám to asi přísluší, ale zveme širokou veřejnost, zveme rodiče s dětmi, prostě každého, kdo by chtěl jít s námi. Trošičku jsme si možná zmodernizovali tady ten zvyk, že to není jenom přísně obchůzka kolední, ale děláme z toho takovou jarní vycházku. My jsme byli svědky toho, že vlastně morena se vlastně vyslékla a hodila se do Kyjovky. Vy jste říkala takovou krásnou věc, kam popluje? No, děcka vždycky jsou zvědavé, co s ní bude, takže ano, Kyjovka se vlévá do Dia se vlévá do Moravy, Morava do Dunaja, no a Dunaj teče až do Černého moře, takže námořníci v Černé moře vyloví naši smrtku. Ahoj, smrtko! My jsme té smrtce zamávali, řekli jsme jí, že už nechceme, aby se nám vracela, takže teď to tady ještě sledujeme, jestli teda opravdu pluje. Nastrojili jsme si tu větvičku, létečko, nastrojili jsme si ho barevnýma vajíčkama a teď se vydáme zpátky do Tvrdonic, půjdeme za kousek tady druhou uličku a poneseme vlastně to jaro, to léto do té obce. Došlo jaro do dědiny. Už tu není smrti zimy, byla zima mezi náma, ale už je za horama. Jaro už je tu. A už průvod s létečkem přichází zpět ke staré škole, kde všechny vítá dětská cymbalová muzika z Lužic pod vedením paní Ivany Šimčíkové. My jsme tady na dvoře staré školy se rozhodli uspořádat první nebo nultý ročník malého tvrdonského jarního mini jarmarku. Řekli jsme si, že to zkusíme, uvidíme, jestli se to lidem bude líbit, jestli tvrdončani přijdou, pobaví se společně, pozvali jsme jí cymbálovou muziku dětskou a jak ji vidět, tak zatím asi to funguje. Takže co se tady všechno nabízí? Nabízí nám tady dvě tvrdončanky svoje výrobky, háčkovaná zvířátka, nějaké malované drobnosti, mašle pod kafíčka, nějaké tričko je tam. Potom tady máme šité pačforkové věci, máme tady sekci s občerstvením, můžete si dát třeba langoš nebo pohárek vína dobrého, můžete si dát i něco sladkého, maminky z Pomněnky napekly zákusky, vaříme kávu nebo si můžete
můžete dát sladkou palačinku, můžete si poslechnout muziku, posedět si, popovídat. Rodinná atmosféra, příjemná nálada, sluníčko, co více si přát pro začátek jara? Já bych si přála, aby Turunčani se naučili trošku být tacový soudržnější. Víte, ono to není jenom pro ty krojované, že Poměnka si vymyslí, že bude vynášet smrtku. Je to, já nevím, kolik set let stará tradice a neděláme to jenom pro sebe, děláme to pro všechny, takže jsme rádi za každou maminku s dítětem nebo babičku, která se k nám připojí a jde tu smrtku vynášet s námi, aby se do toho povědomí těch lidí ve Tvrdonicích dostali, že tady tyto tradice tady byly, jsou a snažíme se je udržovat, aby nám pomáhali s tím jejich udržováním. No a tady ten náš mini jarmák, no přáli bychom si, aby se věc ujala, aby jsme se tady tak v předvelikonočním období scházeli každý rok. A doufám, že se najde víc Turunčanů, kteří nám nabídnou svoje výrobky, ať už rukodělné, nebo co se týče toho občerstvení, těch zákusků. Přivítáme každého, kdo se bude chtít připojit.